Když uvažuji o revoluční proměně kolem listopadu 89, tak si musím vybavit příměr, který kdesi uvedl, tuším, že Magor, který říkal, že každá taková revoluce je jako když střelí do vrabců, který sedějí na drátech. Oni se poplašejí, pak si zase sednou na ty dráty, jsou to pořád ty samý vrabci, ale sedějí každý na jiném drátě. Takže ty lidi nikam nemizejí, ani nepřibývají noví. Ty se jenom promíchali, někteří odešli do ústraní, ti, co byli za starého režimu dobrý k tomu, aby štěkali kolem káry, tak ty byli obětováni, jiní proměnili svou moc politickou v moc ekonomickou a pokračují dál pod jinými prapory a jaksi v jiné partii. Komunističtí zločinci nám nezmizeli. Komunističtí zločinci se jenom přizpůsobili novým poměrům a zejména ve všech politických stranách bez rozdílu obsadili místa. To je ta politická záležitost, ale zároveň tito komunističtí Rusové také měli kontakt. Zahraniční obchod byl jenom komunistický, takže kromě politické moci získali i ekonomickou moc, protože byli nepostradatelní. Měli styky, znali vazby, takže pro ně nebyl žádný problém, aby pokračovali naprosto normálně dál. A získali možnost, protože měli dostatek informací, se stát podnikateli. Pokud se týká příslušníků státní bezpečnosti, tak ti měli tu výhodu, že v roce 90, kdy odcházeli, tak dostávali poměrně vysoké odstupné. Mám pocit, že to bylo 50-70 tisíc, což v té době byly velké peníze, které mohli využít k rozjezdu různých aktivit, mohli zakládat firmy, což mnozí také učinili. Ty struktury samozřejmě, které v tom roce 88, 89 dostali pokyn, už se privatizujte, protože všichni víme, co se v té době dělo, že jo. Padaly tady jeden režim za druhým a Moskva tenkrát dala pokyny, aby se ty rezidentury, což většinou byly stínové firmy na západě, aby se privatizovaly, aby zůstaly v tom spícím režimu a uvidí se, co bude a pak se zase oživnou, že jo. Čili oni oživli ve formě mafie samozřejmě. Ty KGBáci byli v tom nejcvičenější a nejšikovnější a taky nejrychleji získali tu moc a tu moc získali opravdu jako oligarchicky, to znamená v tom obrovském měřítku. Zároveň tyhle staré struktury sem otevřely vrátka těm mafií. Po revoluci sem přijela bandička, dlouhý špičatý boty, černý kabáty, pistole a prostě ten systém, který tady byl, tak jim to umožnil, aby oni tady nějakým způsobem začali fungovat. Samozřejmě to se bavíme o tom nejnižším patře. Ty nejvyšší patra tady měli kontakty na bývalý představitele StB nebo vůbec státobezpečnostních složek, který jim vlastně poskytli tady to zázemí, poskytli jim ty informace a pomohli jim, aby tady nějakým způsobem začali působit i v ekonomické sféře. Řada lidí z těch bývalých komunistických struktur, jak teda ze stranického a politického aparátu, tak z řad státní bezpečnosti měli kontakty na východ, měli kontakty do Sovětského svazu. A když se potřebovali nějakým způsobem živit, tak začali hledat obchodní partnery na východě. Současně s těmito obchodními partnery samozřejmě přicházela ruskojazyčná mafie, přicházeli lidé, kteří by tady neměli co dělat. V těch prvních letech svobody po převzetí ekonomické moci těmi bývalými klíčovými postavami komunistické moci jsme se setkali s tím, že svoji morálku, řekl bych nemorálnost, přenesli i do toho svého podnikání. Bývali příslušníci rozvědky, kteří znali západní jazyky,
kteří se uměli na západě pohybovat, tak zase navazovali kontakty na západ, takže tito lidé zase se stávali exponenty západních firem, které tady u nás působily, přičemž i některé z těchto firem měly mafiánské pozadí. Nebylo to čisté ani tady, ani tady. Vrcholní proletáři se v daném okamžiku přetransformovali na kapitalisty.